to Taguši! Zrovna jsem si založil profesionální, trošku možná fake SWAT stanici. Vypadá to naprosto skvěle. Tohle je naše SWAT vozidlo, no jako nic lepšího na trhu nebylo. Samozřejmě nápis SWAT, modrá barva, SWAT tým a tamhle už nám v kanceláři maká Henry. Hey, Henry, jak jsi spokojený s prací? Pane, zrovna procházím celý Brookhaven, jestli je všechno v pořádku, když tak máme práci. Jo, ten jeden 24/7 je totálně najetej. Ještě když bude pokračovat, dej like na video a napiš mi do komentářů, co mám dalšího postavit. Každý máme svůj vlastní počítač a hlavně to tady máme rozdělený tady tou speciální stěnou. Za stěnou se totiž nachází totální arzenál. No a tady taková postilečka, kde budujeme svaly. Naprosto ideální. No nic, Henry makej a já jdu ještě řešit biznis. No jasně, pane, ale počkat. Biznis, pane, asi nebude. Máme tady naléhavý případ. Jako naléhavý pro SWAT tým, nebo jak to myslíš, kámo? No přesně tak, pane. Konečně přišel náš čas. Teď se musíme ukázat v plné výzbroji. Já, to je pravda. Okamžitě se jdeme napakovat. A co se děje? Podle informací se v Brookhavenu nacházejí nějaký dva podezřelí zločinci. Asi prodávají zbraně nebo něco. Máme je prostě zatknout a odvést okamžitě tady na naší stanici. No to je přesně ono. Tak jo. Když asi nemůžu vybrat, tady je tak strašně moc zbraní. Kterou mám použít, Henry? Pane, ze zkušenosti vím, že největší zbraní je vždycky nejlepší. Berte tu nejdelší. Já, když já jsem ještě takový jako naučený z gangsta stylu, chápe, že to je z budu jedné ruky a bam. Pane, sakra, málem jste mě trefil. Promiň, Henry, no dobře, bereme teda munici a jedem do akce. Ano, pane, myslím, že bude potřebovat nějaká výbušina. Naberu to a jedeme. Tak jo, počkám v autě. Ježišmarja, první SWAT akce od té doby, co jsem to založil. Třeba vyděláme prachy i na pořádný auto, protože tohle je takový nubácký, no. Tak jo, hele, kvér mám nachystaný, samozřejmě jsem si vzal podobnou barvu, jak tohle vozidlo. Henry, jdem do akce. Jasně, pane, já si beru rychlopálnou brokovnici. Nejlepší na trhu, jdeme do toho. Dobře, budu řídit, neboj se. No, jste si jistý, pane, máte vůbec řidičák na tyhle vozidla? No jasně, tohle je plyn. Proč to jede dozadu? Sakra. Pane, fakt nemám řídit já. Zmlkni, Henry, říkám, že budu řídit já, jo. Ježišmarja. Pane, můžete to prosím obět tady sraz? No dobře, tak já to tady obědu. Kde to teda je? No ještě kousek, musíme skoro tam úplně na vesnici. Tak jo, tak valíme. Počkej, Henry, to je ono. Jo, musíme zastavit někde nápadně. Dobře, budeme dělat, že jedeme takhle hot dogy okolo. Já, tak jo, jdeme to, Henry, očínou. Nejprve, když už mám teda tuhle ganu, tak bych mohl použít skoup a omrkneme, kolik je tam nepřátel. Tady máme teda prvního nepřítele a možná Henry v budově ještě jeden. Dobře, pane, nejprve sundáme toho prvního, potom vlítneme do budovy a postaráme se o toho druhého. To je pravda, musíme je nechat živý. Jsme totiž SWAT, nemůžeme teďka jen tak někoho odprásknout. Dobře, pane, tak co ale jako navrhujete, vy jste tady šéf. Uděláme to hezky sneaky píky, jo, budeme se sneakovat a sundáme ho. Tak jo, pane, budu vám teda kryt záda. Tak, pomalu. Když tak tady mám neprůstřelný štít, jo, kdybychom se potřebovali dostat do akce, tak to. Já, zatím to vypadá úplně v klidu. Pěkně ho sundám ze zadu. Co to, ten se asi jako moc sníkovat neumí. Pane, ach jo, jde vidět. Co to, hej, co to má jako znamenat? Co tady sakra děláte? Já nejdu vidět. A sakra, tak teď je to asi průšvih. Henry, myslím si, že si nás všimli. A sakra, to saté, pane. Doprčit, akce začíná. A sakra, hej, Libore, zabedni se. A to jsem přesně čekal, tak jo. A dělej, tak zamknout. No, jestli vtrhnou dovnitř, tak se mají teda na co těšit. Dělej. Tak jo, Henry, spoutej ho a sundáme toho dalšího. Tak jo, pane, máš právo nevypovídat. Zatkni ho, sakra, musíme rovnit. Tak jo, tohle máme a teď si podáme toho hlavního. Jo, jak jsem říkal, pane, asi bude potřeba výbušnina. Šupnu ji pěkně tam. Jasně, Henry, ale počkej. Na tohle rozhodně bude potřeba štít, tohle už není sranda. Tak jo, okamžitě vylezte s rukama nad hlavou, nebo si nás nepřejte, tohle bude bolet. Dejte mi pokoj, sakra.
sakra. Navíc mám vás pěkně na mužce, tak toho nechte. Koukám. Hele Henry, asi se o to postarej. Tak jo, jdeme do toho. Stejně se zabarikádoval. Držte si klobouky. Tohle bude výbuch. Co to sakra? Tak jo, já svot je tady. Ani to sakra neskoušej. Tak jo, teďka ti pěkně zatýkáme. Dobrý, tohle hezky zatknem. Co to? Tak, čistá práce. Nejprve to tady celý projdeme, protože musíme sehnat nějaký důkazy, ne, Henry? Ta lednička, není něco v ledničce? No ale pane, když jste to viděl snad sám, ne? Venku je nějaký nákladák, tam určitě něco bude. V nákladáku? Ježišmaré, jdu se tam klidně podívat, ale myslím si, že tam rozhodně nic nebude. Hele, nikam nechoď, jo. Když si poběžíš, tak bacha, mám snipu, a nebo se jí použít. Sundal bych tě klidně nouskoup, kámo. Ne, já nechci jít sedět. Tak jo, tady tohle je prý nějaký podezřelý vozidlo, tak se tam mrknem. Tak, otvíráme. No, tak co, pane, jak to vypadá? Hele, nic, jenom plný vozidlo krabic, asi nic podezřelýho. Pane, tohle je snad základní chyba, určitě to tam nějakou schovávaj. A jak by to tam, kámo, asi schovávali za těma krabicema? Myslíš si, že jsou tak geniální, nebo sakra. Henry, nebudeš tomu věřit, jo? Kámo, tolik peněz, tady mají dokonce nějaký iPhony. No samozřejmě, že puška. No kámo, tak tohle snad není možný. Hele, přesně co jsem říkal, jsou podezřelí. Pašujou zbraně a ještě falšou prachy, musíme je dostat. Jako bych to neříkal, no, ale tak co? Cože, co jsi to sakra říkal? Že jste měl samozřejmě pravdu, pane, tak jo, jdeme je odvíst. Musíme zavřít u nás na stanici. Tak, pěkně tady přimontujeme. Držte se, kluci. Co to jako je? Tu nemáte pořádný svod vozidlo. Co, jak pořádný? A to si musíme vydělat. Tak jo, máme takovou první úspěšnou akci, že jo, Henry? No to jo, pane, jsem s tím velice spokojen. Já taky, ježišmarja. Tohle je naprosto skvělý. Tak jo, Náš svod zásahový tým zatím totálně, kámo, kraluje. Jen si tak, pane, říkám, co na to asi řekne ten pravý svod tým. Myslíš jako svod tým v Brew Game, no? Prosím tě, ty než tam dorazej, no jo. To budou čuprně, tak jsme rychlí. Jo, tak jo, jsme tady. Jo, ukážeme se v tom nejlepším. Pane, můžete. Tohle je zásahová jednotka svod. Teďka pěkně vyjdete s rukama nad hlavou. Pane, myslíte, že nás neslyšeli? To spíš vypadá, že nám někdo tu práci vyfoukal. Hele, Gary, pojď zpátky, nějak se mi to nelíbí. Dobře, pane. Tak je to už, jak se vám tady líbí. Takhle budete dělat hezky ostudu ostatním lupičům. To snad nemůžete, ne? Jo, to nemůžete. Zmlkněte, pojď, Henry, tohle nám vyšlo. Hele, omlouvám se tomu, šéf, a musím poslouchat jeho rozkazy. Se to tady zvládnete. Už jdu, pane. Tak jo, tohle bychom zmáknuli a teďka bychom se měli vrhnout do pořádnější akce. Začíná mě to totiž, kámo, totálně bavit. Ale pane, teďka musíme vyřešit takovýto papírování, chápete? Všechno se to musí zaevidovat, co jsme provedli, co jsme zadrželi a taky, co se tam dělo. Ježíš, tyhle evidování a nějaký záznamy, to mě nebaví, kámo. Chci jít prostě do další akce, navíc, já si trošku zaposiluju a myslím, že jsme ready. Jo, tohle je ono. Tak co, Henry, máš tam nějakou akcičku? Pane, už jsem to zaevidoval a jdu teda hledat další akci, ať jsme pořád ve střehu. Přesně tak, ten Henry se mi líbí. Dělá za mě všechny tyhle IT věci. Je to taková kancelářní krysa, jsem spokojený. No, tak jo, jsme tady. Já jsem si to hned myslel. Co to má jako sakra znamenat? Pane, to snad jako nemyslej vážně. Ale konkurence, dobrý den, pánové. Henry, pojď sem sakra. Samozřejmě, pane, jsem když tak ozbrojený. Zdraví vás, členové SWOTu. Hele, ty te patří do našeho SWOTu. My jsme SWOT, takže vypadněte. Hele, to nemyslíte vážně a počkat. Tohle je jako vaše SWOT vozidlo. Jo, tak to jste fakt skvělej zásahový tým SWOT. Co tam ještě máte, prosím vás? Celu na střeše? Jak to věděj? Pane, to jim radši neříkejte. Hele, vy se asi zlobíte, že jsme vám vzali prácičku. No prostě jsme rychlejší, tak co na plát? Hele, tohle byla vaše poslední akce, to vám říkáme rovnou. Do naší věci už nebudete strkat nos. Jo, jinak si s vám poradíme. Ty krásu, ten mají neprůstřelnou helmu. Hele, dobře, dobře, už nás neotravujte, trapáci. Dobrý pane, já jdu najít další akci. Přesně, mějte se, zavíráme, tak jo. Pane, co jako teďka? No dobře, jak myslej, nechtěl jsem to dělat, ale dobře. Dobře, Henry, další akce čeká, co potřebujeme? Pane, musíme zajít
do hotelu, prý tam nějaký nebezpečný pachatel. Tak jo, dobře. Hele, necháme to pro jistotu tady. Akce je jasná, ty tam vtrhneš? Jo, pane, ty tě znáte. Tady, já jsem to nejdu řekl, vtrhneš tam a já tě budu hezky kryt snajperkou, co ty na to? Jasná páka, pane, teď jsme vždycky sehraný, tak jo, jdu do toho. Hlavně mě kryjte záda. Jasně, Henry, jsme fakt normálně sehraná dvojka. Tak, pěkně si vylezu tady na střechu, jo, odsud to hezky vidím. Tak, jo, tohle půjde. Tak jo, jsem na místě. Tak, dělej bum. Tady zásová jednotka svou, jdeme dovnitř. Čistý, tady taky čistý. Počkat, co? Ach jo, je to tady celý čistý, nevidím žádného nepřítele. To je divný, Henry. Hele, kryju tě tady z vrchu a taky nic nevidím. Sakra, co to má znamenat? Tak jo, Henry, víš, co máš dělat? Jasně, pane, jdu na to. Šéfe, nic tady nevidím jenom. Sakra. Pane, je to plást. Chtěj to tady vyhodit do vzduchu. Sakra, musím pryč. Cože, Henry? Ale ne, musím mu pomoct. A je to. Hehe, je mi líto, Junglesy, kamarád se nedostane ven, řekni s bohem. Co to sakra? Ne, Henry, Henry, musíš odtamtud vypadnout. A sakra, šéfe, nedělejte si starosti, moc rád jsem pro vás sloužil, ale je čas to ukončit. Ne, Henry! Sakra, Henry, byl to můj nejlepší pracovník. Kdo teď za mě bude vyřizovat papíry? Co? Henry, ne. Co to sakra? To jsem si přesně myslel. Dělej, Gary, sedáme, jdeme pryč. Vyšlo to. Jasně, šéfe, už jdu. Tak jo, to jsem zvědavý, jak to teď Junglesovi půjde. Ty zmetci, normálně mě tady sundali mýho parťáka. Co si teďka sakra počnu? To se teď možný. Ach jo, Henry. Vyčkávám tady na něj. Zavolal jsem záchranku, ale prý z něj nic nezbylo. Vůbec nic, jenom prý nějaký mastý flag. Co si tady bez svýho parťáka počnu? Mám tady obrovský SWAT komplex a žádného jiného parťáka hledat nechci. Ach jo, asi si zapařím Roblox. No tak to vidíš, Junglesy. Teďka bychom rádi ještě sebrali tady tenhle komplex, protože se nám docela líbí. Co to? Vy šmejdi. Sundali jste Henryho. Vy jste ho normálně odkráglovali. To nemyslíš vážně. Teď to pěkně zahodíš. Ale Junglesy, máme to celý promyšlený, to si myslíš, že nemám plán. A jaký máš asi teďka sakra plán? Míří mi tady snad někdo, kámo, na hlavu nebo... míří. Tak to odhoď. Sakra. Dobře, co chcete? To je to. My vlastně vůbec nic nechceme. Stojíš nám jenom v cestě. Gary, odstraň ho. Jasně, pane, mívalek řekne pápa. Poslední slova. Dobře, měl jsem Henryho opravdu rád. Ježíš, to je trapný. Tak jo, teďka prostě jenom řekni. Co to? To jsem já nebyl. Sakra. Ale ne. Rychle, zavři garážový vrata. A co tím jako vyřešíš? Já jsem fakt nic neudělal. Tak jo, řekni mi, kde tady máš toho svého parťáka. Já žádnýho parťáka nemám, nahoře jsou možná jako zajatci, ale to je všechno. To není možný, když jsme ho přece zničili. Zničili jsme toho tvýho parťáka. No teď jo, já za nic nemůžu. Co je zase sakra tohle? Ty vado, tohle byla vždycky jeho specialita. Hodil jsem kadýmovnici, ale teď on to přece nepřežil. Tak jo, to jsi se jako fakt myslel, že mě takhle dostaneš, Hektore. No, tak to máme zajímavý. Teďka vás mám oba na mužce, co budete sakra dělat, hehe. Jo, zničili jste mi parťáka, tak se pomstím. A pak to bude vypadat jako pokus o vraždu. Ještě budu za hrdinu. Henry, co uděláme? To, co jsem měl udělat už dávno. Ty vado, ty jsi normálně odkrounul, paráda, Henry, ty žiješ? Jo, pane, ale dávám výpověď, skoro jsem zemřel a došlo mi, že jsem si nikdy ani nevzal dovolenou, takže se mi ozvěte za 14 dní, teď potřebuju pauzu. Jo, to je fér, každopádně lajkujte a řekněte, co dalšího mám postavit.